Americké úřady vyšetřují příčinu pádu vrtulníku. Zemřel nejbohatší Čech. Podnikatel a miliardář Petr Kellner, zakladatel a hlavní vlastník skupiny PPF. Nejzásadnější informace, která zasáhla celý biznisový svět. Helikoptéra, ve které cestoval s dalšími 5 lidmi, spadla na Aljašce. Důvod havárie vrtulníku s Petrem Kellnerem na palubě zatím není známý. Neštěstí přežil jen jeden člověk, který je ale ve vážném stavu a bojuje o život v nemocnici. Podle vyšetřovatelů Národní rady pro bezpečnost v dopravě se pilot a 5 cestujících chystalo na heliskiing v Chugach Mountains. Petr Kellner byl vyznavačem snowboardingu a v Aljašských horách byl poměrně častým hostem. Byla sobota 27. března 2021. Venku se přes den teplota vyšplhala k bodu mrazu, na obloze mraky a v rezortu Terdril Mountain Lodge nedaleko aljašského města Anchorage foukal mírný vítr. Areál vybudovaný na pobřeží jezera Jude s výhledem na nejvyšší horu Severní Ameriky učaroval nejen dobrodruhům a milovníkům zimních sportů či rybaření, ale také celebritám. Jedna z nich ho dokonce popsala slovy: východy a západy slunce tam byly nadpozemské. Terdril Mountain Lodge, kde si hosté mohou odpočinout také v měděných výřivkách a vinných sklípcích, nebo si po adrenalinových zážitcích dopřát masáž, se pravidelně umísťuje mezi nejlepšími letovisky. A nechají si za to náležitě zaplatit. Týdenní pobyt zde vyjde nejméně na $15,000 na osobu za týden, tedy asi 340 000 korun. Kromě ubytování a dopravy z mezinárodního letiště v Anchorage cena zahrnuje také speciální vysokohorské výpravy helikoptérou, ať už za lyžováním v divoké přírodě nebo za rybařením. Skupina s Petrem Kellnerem se zde připravovala na sportovní odpoledne, takzvaného heliskiingu, při němž jsou jezdci na lyžích nebo snowboardu vysazováni z vrtulníku do volného terénu. Sám provozovatel luxusního rezortu ve svém promo videu uvádí, že jde o jedinečný zážitek, během něhož mají účastníci pocit, jako kdyby lyžovali uvnitř vlastního privátního lyžařského areálu, a to jim dává zažít pocit absolutní svobody. Sobotní výprava se ale během několika hodin pro Kellnera a dalších 5 lidí na palubě vrtulníku změní v absolutní peklo. Pro skupinu přiletěl vrtulník společnosti Soloy Helicopters a zamířil s nimi k nedalekému pohoří zvané jako Chugach Mountains. Uvnitř stroje se kromě Kellnera nacházel trenér snowboardingu Benjamin LaRocque, pilot Zachary Russell, 2 horští vůdci Gregory Harms, Sean McManamy a bývalý český reprezentant ve snowboardingu David Horváth. Vše probíhalo naprosto podle plánu a všichni si užívali úchvatné výhledy na zasněžené vrcholky. 5krát a 6krát pod vedením instruktorů lyžovali po seskoku z vrtulníků do volného terénu. Pak měl přijít poslední seskok a opět s helikoptérou vystoupili do výšky zhruba 1900 metrů nad mořem. Ale pilot vrtulníku Airbus AS350 udělal chybu. První přistání na hřebenu hory se nepodařilo, proto manévr opakoval. Vrtulník se při něm ale ocitl v takzvané bílé tmě způsobené létajícím sněhem. Vypadalo to jako malá bílá místnost, popsal vyšetřovatelům jediný přeživší nehody David Horváth. V ten moment měl Kellner na uších sluchátka a začal na pilota křičet, ať to nedělá. Jenomže na to bylo již pozdě a stroj začal rychle couvat. Všem musel v tu chvíli proběhnout život doslova před očima. Jaký byl Petr Kellner a jaká byla jeho cesta na vrchol? Petr Kellner se narodil 20. května 1964 v České Lípě, ale své mládí prožil v Liberci, kde také studoval střední ekonomickou školu. Po vystudování VŠE v Praze nastoupil jako referent v podniku zahraničního obchodu Stroj Import, což mu dalo možnost nahlédnout do západního modelu fungování společnosti a získal tak cenné znalosti pro své budoucí podnikání. 2 roky po sametové revoluci založili se společníky investiční společnost PPF, první privatizační fond, a vrhli se naplno do světa velkého biznisu. Díky kuponové privatizaci v Čechách zprivatizovali například Českou pojišťovnu, ale podíleli se například i na privatizaci v Rusku.
Jeho pracovitost a urputná vytrvalost, strategické myšlení, ochota riskovat a schopnost přicházet s novými a novými myšlenkami se staly motorem PPF během celé její historie. U nás se sice proslýchá, že mu k úspěchu také hodně pomohla detailní znalost plánu privatizace, ale jeho obchodní talent mu nebylo možné upřít. Do roku 2010 se PPF stala jednou z největších investičních skupin ve střední Evropě, ale také v Asii a Americe. Investuje do široké škály odvětví, jako jsou bankovní a finanční služby, telekomunikace, biotechnologie, realitní biznis a dalších. Od počátku PPF Petr Kellner osobně řídil strategický rozvoj a každodenní operativu celé skupiny. Obklopil se nejbližšími spolupracovníky, kteří vytvořili základ úspěšného a loajálního týmu PPF. Skupina pod jeho vedením úspěšně zvládla dopady několika finančních a ekonomických krizí a dokázala je využít i k další expanzi. Byl také prvním českým podnikatelem od času Tomáše Bati, který se reálně dostal mezi největší světové hráče. Do žebříčku nejbohatších lidí světa podle časopisu Forbes byl poprvé zařazen v roce 2006. Já jsem Petr Kellner podnikatel, a taky jsem Petr Kellner táta. Jsem introvert, nemám rád nějaký velký společnosti nebo prostě nějaký shromáždění. A to. No, hlavně chráním tu rodinu a chráním to soukromí a prostě snažím se, aby vlastně pro tu celou rodinu, pro celou rodinu jsem udržel do maximální možné míry soukromí, který jsem schopný udržet. Děj v časové ose. Vraťme se zpátky do soboty 27. března. Kapitán vrtulníků se snaží na podruhé přistát na hřebenu hory, aby mohli lyžaři z vrtulníku vyskočit. Ale tím, jak se přiblížil k terénu, se zvedl oblak sněhu a vytvořil takzvanou bílou mlhu. V tento moment neznáme přesný pilotův postup, ale podle výpovědi Horváta, jediného přeživšího, měl Petr Kellner pilota od manévru odrazovat. Záznam z černé skřínky končí v okamžik, kdy vrtulník narazí do hory. Stroj se následně sveze asi 150 metrů po svahu, kde zůstane ležet. Dispečer vrtulníku začíná být neklidný, protože poslední aktivitu stroje zaznamenal naposledy před 40 minutami. Oznamuje to proto svému nadřízenému, který promptně informuje společnost Soloy Helicopters, která vrtulník provozovala. Mezitím se Horvát probouzí uvnitř stroje a zjišťuje, že je zde zaklíněný a nemůže se sám vyprostit. Zpozoruje ale, že Petr Kellner je venku a chodí kolem helikoptéry. Kellner hledal venku satelitní telefon. Poté se ještě na okamžik přiblížil k Horvátovi a nakonec zcela zmizel z jeho dohledu. Po pádu vrtulníku byl naživu i horský vůdce Gregory Harms, který zemřel zhruba po hodině od havárie. A osamělý Horvát pak musel čekat dlouhých 8 hodin na přílet záchranářů. Proč ale dorazili na místo nehody s tak velkým zpožděním a s největší pravděpodobností tak snížili naději na záchranu přeživších? Vrtulník se po nárazu ztratil z radaru, takže ho nebylo možné lokalizovat. A nepříznivé počasí také nehrálo příliš záchranářům do karet. Piloti společnosti Soloy Helicopters některého z vrtulníků rozšířili nepravdivou informaci, že zahlédli nezvěstnou helikoptéru, jak se vrací zpátky do střediska. Takovou informaci předali dispečerovi a tato zpráva se později ukázala jako chybná a oddálila tak záchrannou operaci. Dispečer společnosti provozující Hellsking, která měla zjednodušeně řečeno vrtulník s pilotem pronajatý, kontaktovala provozovatele letounu, že se pilot se strojem zatím nevrátil z hor. Až poté, o další 4 minuty později, aktivují nouzový plán, což měli udělat již o více jak hodinu a půl později, když dostali informace o neaktivitě stroje. Až po 9. hodině večer je o pohřešovaném vrtulníku informováno záchranné středisko a konečně se začíná připravovat záchranná akce. Po 9:30 piloti z jiné letecké společnosti objeví trosky vrtulníku. Jsou rozeseté v údolí pod horou. Piloti tedy předávají přesné souřadnice záchranářům.
Krátce před 11. jsou záchranáři připraveni k odletu. Upřímně se mi další hodina na přípravy jeví jako strašně dlouhá doba, zvlášť když měli informace o pohřešovaném stroji, ale berme v potaz, že se ztratil z radaru, nebylo ho možné lokalizovat, bylo špatné počasí, data v té oblasti vůbec nebyla. Tohle jsou všechno faktory, kdy asi ta hodina na přípravy byla potřeba, aby vůbec věděli, kam tak zhruba letí. Na místo tragédie se dostávají za 28 minut, ale před klesnutím se ještě musí zbavit přebytečného paliva, což jim zabere zhruba půl hodiny. Záchranáři konečně sestupují k havarované helikoptéře a nutno říct, že záchrannou akci jim komplikoval náročný terén. Na místě nachází 5 mrtvých lidí a jednoho vážně zraněného. David Horváth je o hodinu později převezen záchranářským letounem do nemocnice a těla dalších zůstávají na místě do dalšího dne kvůli nepříznivému počasí. Konspirační teorie. Na sociálních sítích a v diskuzích na internetu se také vyrojila celá řada neověřených spekulací a výkladů, které naznačují, že byla tato nehoda pouze zinscenována. Číslo 1. Záměrný útok. Nehoda vrtulníků nebyla náhodná, ale šlo o záměrný útok na Kellnera. Údajně mohla být jeho moc, politické vlivy a velké podnikatelské zájmy příčinou, proč se někteří aktéři rozhodli odstranit ho z cesty. Vrtulník mohl být sabotován, aby to vypadalo, že jde o běžnou nehodu. Číslo 2. Kellner žije někde v ústraní. Kellner nehodu přežil, ale rozhodl se zmizet z veřejného života a žít v ústraní. Hlavním důvodem mělo být, že chtěl uniknout před mediálním tlakem, obchodními problémy nebo se vyhnout hrozbám spojeným s jeho majetkem a politickými vlivy. Číslo 3. Finanční motivace konkurentů. Kellnerovi obchodní konkurenti údajně mohli mít zájemného odstranění, aby získali kontrolu nad jeho firmami, zejména skupinou PPF. Kellner byl jedním z nejvlivnějších lidí v Česku i ve střední Evropě. A jeho ztráta mohla otevřít prostor pro další hráče na trhu. Číslo 4. Zpravodajské služby a mezinárodní zájmy. Někteří spekulují, že v pozadí nehody by mohly stát zahraniční zpravodajské služby, které měly zájem na ovlivnění Kellnerova podnikání, zejména v oblasti telekomunikací nebo bankovnictví. Mohl prý ohrožovat zájmy některých zemí nebo globálních korporací svými expanzivními plány v Rusku nebo Číně. Žádná z těchto teorií však nebyla prokázána a proto je právem můžeme nazývat konspiračními. Zmínil jsem je spíš pro zajímavost a protože to kolovalo po sociálních sítích a někteří lidé tomu skutečně věřili. Epilog. Po 2,5letém vyšetřování bylo zjištěno, že vrtulník nebyl před nehodou nijak poškozen. Přistávací manévry v takzvané bílé tmě, kdy piloti spoléhají pouze na přístroje a ztrácejí vizuální kontakt s krajinou, jsou velmi náročné. Avšak řádně vyškolení piloti jsou schopni se v takových situacích úspěšně orientovat. Vyšetřovatelé z Amerického úřadu pro bezpečnost dopravy spatřují hlavní příčinu nehody právě v tomto okamžiku. Pilot Zachary Russell sice splnil některé kurzy a zkoušky, ale zdaleka to nestačilo na to, aby zvládl tuto situaci. Z jeho profesní historie vyplývá, že nikdy neprošel cvičením přistávání na hřebenu pro vrtulník, který ten osudný večer řídil. Každý rok měl také absolvovat přezkoušení týkající se letu podle přístrojů za nežádoucích meteorologických podmínek. I zde však mohlo dojít k pochybení. Russell toto školení absolvoval 14 měsíců před nehodou, i přestože předpisy vyžadují jeho pravidelné opakování každý rok. Navíc byl během letu pod vlivem kokainu, jak prokázalo toxikologické vyšetření. Závěr z vyšetřování NTSB byla neschopnost pilota adekvátně reagovat na změněné povětrnostní podmínky a ztráta vizuální reference. Vážných chyb se dopustil také provozovatel vrtulníku Airbus Helicopters a výrazné zdržení záchranné operace v důsledku porušení záchranných plánů. Vdova Renáta Kellnerová a zbytek rodiny se rozhodli zažalovat 3 společnosti.
Soloy Helicopters, Triumvirate LLC a Third Edge LLC. Rodina tvrdí, že kdyby zraněným byla poskytnuta rychlá lékařská pomoc, mohli by někteří přežít. Navíc tento incident přinesl větší pozornost bezpečnostním opatřením v oblasti extrémních sportů a zvýšil tlak na zlepšení regulace a bezpečnosti. Tato tragédie také vyvolala debatu o odpovědnosti provozovatelů takových aktivit a potřeby lepšího monitorování a zajištění rychlejších záchranných operací. I přesto, že akcie skupiny PPF krátce po Kellnerově smrti klesly, v současné době se skupině velmi dobře daří. A většinový podíl ve společnosti nyní drží vdova Renáta Kellnerová a jejich 4 děti. Pokud jste dokoukali video až sem, tak vám moc děkuju a doufám, že vás bavilo. Poprosil bych vás o like nebo odběr na tady ten kanál, protože mi to moc pomůže v dalším rozvoji a čekají nás další nová videa a to už velice brzy. Zatím se mějte moc hezky a čau.